Moje první naplněnou vizí bylo, že když jsem skončil vysokou školu v Brně, ještě za socialismu, tak jsem dostal tu šanci, které jsem šel nějaký způsob naproti a dostal jsem se na, řekl, velmi zajímavou pozici, pozici v zahraničí v Německu, v Mercedesu, potom v centrále Daimler-Benz. Pak jsem měl druhou vizi, dostal se dál a to jsem se podařilo. A pracoval jsem ve vrcholových managementech zahraničních firem, ať už zahraničních, nebo respektive potom tady v Česku. A pak jsem měl třetí vizi a to opravdu to, co jsem se naučil pracovně, tak uskutečnit a začít podnikat, což jsem uskutečnil v roce 2006. A letos se mě naplní to, že jsem v podstatě několikanásobně překročil můj cíl z hlediska velikosti firmy, obratu firmy, postavení a všeho dalšího. Pro mě je, mám dva cíle důležité. Jeden je určitě ten soukromý, nebo ten můj, abych se seberealizoval, abych něco dokázal. Abych získal určité zkušenosti pracovní, ale i životní. A druhý je soukromě rodiny. Já jsem tradiční, konzervativní člověk a pro mě je rodina na prvním místě v každém případě. Mám tři syny, tak naplně cíle bych považoval, když já budu hrdý na ně, až budou dospělí a oni zpětně budou hrdí na mě, co jsem dokázal.